jsme jako si v 9 večer v hospodě řekli, nebudeme dneska lejt, budeme tábořit. No a vylezeme z hospody, vole, a prší. Dnes jsme sem teď v dešti došli. A teď místo táboření tady v dešti, vole, ležíme pod plachtou a nechce se nám spát. Přitom jsme mohli normálně lejt. Nože. Vidličky a nože. Jo. A to no ale neštěstí po těch letech mám zkušenosti s tím přežitím v té přírodě. Takže vole, já to tady vole snad nějak přežiju, ty vole. Vy se o toho nemotej furt. Tady natáčím survival, vole.